Ambasádorům Brugal 1888 pro Českou a Slovenskou republiku. Linda Rejvková je hostem Vizičem v TV. Dobrý den, Lindo. Krásný dobrý den, děkuji za pozvání. V rámci významné bar show v Aténách, která nedávno proběhla, vás představili jako pražskou rodačku, které barmanské kroky vedly z Kanady až do Singapuru. Jak dlouho jste byla venku a kde všude jste vlastně za barem pracovala? A ano, přesně tak, jak říkáte, pražská rodačka, která byla Praha malá. Já už během studií jsem se rozhodla vlastně odcestovat poprvé. To jsem se vydala do Singapuru, do Vancouveru. Mm-hmm. A v Kanadě jsem strávila nějaký rok. A sice jsem pracovala v gastru, ale barmansky jsem se tam úplně neposunula. Ono před 11 lety v Kanadě barmanská scéna nebyla ještě nějak zvlášť rozvinutá. A i tím, že koktejly jsou tam, nebo celkově alkoholické nápoje jsou velice drahé, tak se lidi spíš schází doma nebo někde v restauraci, v hospůdce, u čbánku piva. Potom jsem se vrátila do České republiky. Tady jsem pracovala v pražském hotelu Alcron v Bebop baru, kde jsem měla možnost se toho opravdu hodně naučit, ale jak tomu tak bývá, nic netrvá věčně. A já jsem se rozhodla pro další dobrodružství. Tentokrát už jsem se vydala do teplých krajin, do Singapuru. A tam jsem strávila 4 krásné roky. Pracovala jsem po boku úžasného amerického barmana, od kterého jsem se opravdu hodně naučila. A v Singapuru bylo krásné, že oni vám dávají možnost se posouvat dál, takže každým rokem jsem se vždycky posunula ve své kariéře někam dál, až se mi podařilo, nebo až jsem se dopracovala na roli generální manažerky naší firmy. Pardon, já vám to jenom skočím. Jméno toho amerického barmana, abychom na něj nezapomněli. Liam Baer. Děkuju. Tak a byla jste generální manažerkou? Ano, přesně tak. Byla jsem generální manažerkou, což byla určitě skvělá zkušenost, jak se naučit pracovat s lidmi, aby vám podávali ty nejlepší výkony a zároveň se i naučit vést tu úspěšnou firmu. Což vlastně vám teď vlastně v ambasadorské pozici docela dobře pomáhá. Přesně tak, přesně tak. A Singapur byl vlastně i místo, kde se zrodil tenhle ten můj sen stát se ambasadorkou. Já jsem se tam se spoustou ambasadorů měla možnost seznámit a hrozně ráda jsem s nimi i spolupracovala, ať v rámci nějakých pop-upů či masterclass. Vždycky to byly krásné večery, které jsme si moc užili a nejen my, ale i naši zákazníci. To je opravdu taková krásná práce, při které se seznamujete s krásnými a inspirativními lidmi, hodně cestujete, já si to moc užívám. Je. Ono, když se to řekne Singapur a Praha, vlastně míchala jste tam i tam, tak nacházíte tam nějaké odlišnosti? V čem jsou ty barmanské světy jiné? Ten míchat drinky v Singapuru anebo míchat drinky v Praze? Ano, já si myslím, že hlavně je spousta barů v Singapuru. Těch nejlepších barů je opravdu vybavena takovými nejlepšími technologiemi. A ono potom, když zákazník přijde, tak barman ho provede, ukáže mu takovou tu svoji laboratoř a v tu chvíli už i ten zákazník nahlíží na toho barmana s obrovskou úctou. Ale myslím si, že asi největším rozdílem bude celkově barmanská komunita, která v Singapuru si opravdu strašně moc pomáhá a to si myslím, že je jeden z důvodů, proč se tak rychle posouvají dopředu. My jsme tam měli takový group chat, v kterém bylo asi 250 barmanů a když jste třeba zkoušel novou infuzi a nevěděl jste, která metoda je zrovna ta nejvhodnější, nebo jste si potřebovali půjčit láhev, která vám zrovna došla, tak vždycky během chvilky někdo odpověděl. My jsme si takhle i posílali hosty z baru do baru. Bylo to super. My jsme tam vlastně okolní bary neviděli jako konkurenci, ale naopak to pro nás bylo přínos, protože čím více barů v okolí je, tak tím více lidí to vlastně do toho okolí přinese. Takže vám vlastně ta barmanská komunita, respektive ta její spolupráce vzájemná, tady v Praze chybí? A myslím si, že trošičku jo, protože tady si většinou každý nechává to svoje pro sebe. Beru to, což si myslím, že taky není určitě špatně, ale zase na druhou stranu, kdybychom více tady sdíleli ty naše vědomosti, tak se můžeme asi trošičku rychleji posouvat. Rozumím. Zpátky k těm Aténám. Tématem vaší přednášky bylo, jak Brugal formoval Dominikánskou republiku a Dominikánská republika formovala Brugal po celých 130 let.
Tak dá se to vůbec stručně popsat? Jak to bylo? Dá se to určitě stručně popsat. Myslím si, že Brugal nejvíce formovalo zejména těch našich 5 generací rodiny Brugalů, kde opravdu každá z té generace se na rumu nějak podepsala, někam ho posunula. Příkladem je třeba i naše ikonická síťka. A vlastně naše druhá generace opravdu hrozně ráda cestovala a při svých cestách do Indie zjistili, že veškeré luxusní zboží je baleno právě v takovýchhle síťkách. Jelikož náš rum byl velice prémiový, tak se ho rozhodli také do takovéto síťky zabalit a od té doby se stala spjatou součástí rumu Brugal. Ale není to samozřejmě jen skrze těch 5 generací. Díky Dominikánské republice máme přístup k úžasným surovinám. A myslím si, že je to zejména i zásluha všech místních, které s námi na výrobě spolupracují. A to je i důvod, vlastně, proč my se snažíme podporovat Dominikánskou republiku zpátky. Založili jsme Brugal Foundation, díky čemuž jsme tam vystavili spoustu škol, nemocnicí. Já jsem měla třeba možnost jednu tu školu navštívit. Vystavili jsme ji v horách, kde by ty děti neměly vůbec žádné využití nebo vyžití. A jak víte, Dominikánská republika dodnes není 100% bezpečná, tak jsme chtěli, aby nám tam děti moc nezvlčily. Proto jsou opravdu od rána do odpoledne v té škole, od nejmenších po ty nejstarší, a kde se jim opravdu naplno věnují. A my se pak snažíme i ty nejlepší studenty dále podporovat ve studiu a třeba i sponzorovat v rámci nějakého školného, aby si mohli dovolit jít na univerzitu. Takže vlastně takhle vzájemně formují Brugal a Dominikánská republika. Přesně tak, přesně tak. Pro Dominikánce Brugal není jenom rum, pro ně je to opravdu kus jejich historie. Oni jsou tam na ten rum velice pyšní a je to opravdu vidět. Ono třeba v 80. a 90. letech, kdybyste navštívili Dominikánskou republiku, tak tam nebylo ani žádné označení, žádné cedule. Takže když jste se chtěl někam dostat z místa A do místa B, tak to nebylo moc jednoduché. To bylo rovně doprava doleva. Většinou jste nikdy nedorazil, kam jste potřeboval. Ale dnes, když navštívíte Dominikánskou republiku, tak i na všech cedulích najdete minimálně logo Brugalu, což je opravdu krásné. Je vidět, že tam opravdu ten rum pro ně má velký význam. Nemůžu si odpustit tu otázku, co s tou síťkou? Je to praktická záležitost nebo spíš vizuální? Já si myslím, že obojí. Samozřejmě vizuálně nás to odlišuje a prakticky je to i takové trošičku, jakoby, dá se říct, díky bezpečnosti, nebo to láhev nám to hned nerozbije, máme tam nějakou ochranu. Já jsem si říkal, že neklouže v ruce, když třeba jako naléval. Taky, určitě. O Brugalu se říká, že vlastně receptura je tajná. Vy jste sama zmínila, že už jste v Dominikánské republice byla. Můžete nám třeba prozradit některé pointy, jakým způsobem se Brugal teda vyrábí, prosím? Určitě. Já jsem měla možnost do té výroby nahlédnout a určitě mě to hrozně obohatilo. Naše výroba nebo naše receptura určitě není tajná. My se naopak, já si myslím, že my jsme taková otevřená kniha a snažíme se, aby všichni věděli co nejvíce o Brugalu. Naše výroba je rozdělena do takových dvou základních bodů, řekla bych. První je výroba toho spiritu, která probíhá na jihu Dominikánské republiky v městečku San Pedro de Macorís. My jsme zastupitelé španělského stylu, takže rum vyrábíme z melasy, následuje kvašení, kontinuální destilace a výsledkem je krásný, opravdu lehký spirit, to síla 95% alkoholu. A my už tady se snažíme co nejméně tou výrobou zatěžovat životní prostředí, takže jsme momentálně uvedli do provozu novou technologii, která nám zachycuje oxid uhličitý, který při tom kvašení vlastně samovolně vzniká a používáme ho jako sytidlo pro perlivé nápoje. A potom ta druhá část výroby našeho rumu probíhá na severu Dominikánské republiky v městečku Puerto Plata, kde máme všechny naše warehousy a kde probíhá staření. Je to oblast obklopená horami, takže je to mnohem lepší klima tam pro to zrání. A samozřejmě zrání je něco, co je pro Brugal opravdu hrozně stěžení. Jelikož 85% veškerých chutí, které my v našem rumu máme, jsou právě ze sudů, právě z toho dřeva. A jaké sudy to jsou? Používáme 2 typy sudů. První sudy, které používáme, jsou sudy po bourbonu. A druhé sudy, které používáme, jsou sudy z evropského dubu, sudy po sherry oloroso. A tyhle sudy nám na míru vyrábí ve španělském městečku Jerez. Takže vlastně žádné tajemství tam není? Žádné tajemství tam není, opravdu ne.
Samozřejmě každý master blender má svoje další studii a dělají své pokusy a na základě toho se samozřejmě s tou výrobou nějak posouvají dopředu. Pro ně to tam obrovská vášeň, opravdu všichni v té rodině, ať už začali jako právníci nebo doktoři, se vždy vrátili k tomuto řemeslu a opravdu si to užívají. A i to blendování je teda transparentní? Ano, přesně tak. Všichni vědí, jakým způsobem, jaké jsou tam poměry vlastně. Přesně tak. Společnost Brugal, která v Dominikánské republice ten stejnomenný rum vlastně vyrábí několik různých rumů. Já tu 1888 vnímám jako vlastně vlajkovou loď. V čem je pro vás tento rum výjimečný, jako pro ambasádorku? Určitě v Dominikánské. Tak, v Dominikánské republice my vyrábíme minimálně 8 druhů Brugalu. A pro mě, jak jsi říkal, 1888 je takovou naší vlajkovou lodí. A určitě je pro mě nejvíce výjimečná hlavně tím svým příběhem, ale zejména svou chutí, která je opravdu specifická. Je to zejména vlastně díky těm sudům, které používáme, díky sudům po bourbonu, které nám dávají krásné tóny vanilky, kávy, kaka, čokolády. A naopak ty sudy po sherry zase nám dodávají krásnou ovocitost a to je to, co ten rum tvoří takhle krásně komplexní a za mě teda výjimečný. Ono vlastně v souvislosti s tím, přesně jak to zmiňujete, se mluví o dvojím zrání. Ano. Je to něco, čím se jiné rumy pochlubit nemůžou? Určitě můžou, ale málo kdo ví, že my jsme byli průkopníky v této technologii, že jsme jako první před nějakými skoro 100 lety začali s touto výrobou a samozřejmě za tu dobu jsme se opravdu posunuli hodně dopředu. Když se podíváme vlastně do historie rumu jako takového, tak máme tady spojení s námořníky určitě. Byl to taky nápoj otroků a chodých lidí kdysi dávno. A dnes jsou Češi doslova rumařským národem, máme velmi silnou rumovou komunitu. Jak se vám jakožto ženě, ambasadorce, pracuje v České republice? Jak vás vnímají? Tak já si myslím, že pohlaví v této profesi nehraje určitě žádnou roli. Navzdory tomu jsou tady jsou relativně konzervativní, ta rumová komunita, nebo? Nemyslím si úplně, že jsou konzervativní. Je to vždycky o tom seznámit toho našeho konzumenta s něčím novým nebo s naším produktem. Nejsem určitě jediná slečna ambasadorka, je nás více. Příkladem je toho třeba i naše maestro Sroneros Jasil, která jako první žena vlastně zastává momentálně výrobu Brugalu. Ona také zastává funkci ambasadorky pro Dominikánskou republiku. A já si myslím, že jedině zkvétá pod jejím. Jak si vy jako dáma nejlépe rum užijete? Samotný nebo v koktejlu? Já si nejvíce rum užiju samotný. Samozřejmě nejradši si rum užívám v blízkosti svých známých nebo rodiny. Nejlépe při nějaké grilovačce, kdy já opravdu miluji párování s masem, takže... To se to hodí vlastně. Přesně docela. Tak, přesně tak. To je opravdu výborná čistý kombinace. Rum. Teplota? Teplota pokojová. Pokojová, ideálně. Vůbec mi nevadí, když je rum teplejší. Naopak si myslím, že to otevře spoustu krásných chuťových profilů. A rozkryje některé věci, které by mohly být jinak schované. Přesně tak, přesně tak. Ale proti gustu, každý má svůj rum rád jinak. Co je vaším cílem jakožto ambasadorky? Kam se má rum Brugal dostat? Více do baru, na barové displeje, nebo více do domácnosti? Tak my samozřejmě cílíme hlavně na bary. Zejména z toho důvodu, že si náš zákazník může ten rum v baru ochutnat a ochutnat si i výborné koktejly v podání našich barmanů. A pak se sám rozhodne, jestli si ho pořídí domů. Já se snažím i s bary co nejvíce spolupracovat, ať už v rámci jakýchkoliv pop-upů nebo degustací, abych se právě k našim konzumentům dostala co nejblíže a mohla je s Brugalem seznámit. A zároveň si myslím, že je to opravdu možnost, jak se dostat k tomu, aby Brugal byl více známý pro veřejnost, protože zatím opravdu to jméno tady vybudované tolik není. Myslím si, že teda je to mnohem lepší, že už se o Brugalu mluví mnohem více, ale pořád je tady na čem pracovat. Vy jakožto ambasadorka určitě máte v popisu práce inspiraci prostřednictvím nových koktejlů. Máte přece nějaké výzvy, mám pocit, že byste, mám na mysli, že byste chtěla třeba snoubit v koktejlu ten Brugal s nějakou surovinou, se kterou se to ještě nikomu nepovedlo? Tak já mám ráda všechny výzvy. Já si opravdu míchání koktejlu velice užívám.
Takže si myslím, že v kombinaci jsem tam úplně na výzvu nenarazila. Já bych řekla, že největší výzvou je pro mě vždycky vymyslet koktejl, který bude mít krásný balanc a osloví co nejširší veřejnost. To je takový můj cíl, tam se snažím vždycky se všemi koktejly se dostat. To je ale docela velká výzva vlastně, tak oslovit co nejvíc lidí. Je to tak, je to tak, ale myslím si, že mám na to spoustu testrů i ve svém okolí, ty si opravdu užívají tuto moji práci, protože se dostanou ke krásným koktejlům. Hmm. A já pak mám možnost si na spoustě různých lidí vlastně vyzkusit, jaké chutě mají, protože všichni mají ty chutě jiné a co jim nejvíce chutná. Tak vlastně může to být docela výhoda mít ve své blízkosti ambasadorku, třeba Romovou. No, můžeme se zeptat známých. Občas se druhý den netváří, že je to taková výhoda. Jo, že testuješ příliš mnoho. Tak. Vy už jste zmiňovala vlastně maso a párování s rumem Brugal. Co další párování, co další snoubení, k čemu by se mohl ještě Brugal hodit? Tak samozřejmě jako každý rum Brugal se nejlépe páruje s čokoládou. My jsme díky tomu i vytvořili speciální lanýže, které jsou navrženy, aby se perfektně párovaly s Brugalem. A jelikož tyto lanýže tedy máme z Belgie, tak vlastně můj nový projekt je teďkon trošičku to dostat spíše, aby jsme vlastně spolupracujeme s přední českou čokoládovnou, pražskou čokoládovnou a můžete se už brzy těšit na krásné nové pralinky. Takže čokoláda ideální. Přesně tak, čokoláda za mě je úplně ideální. Nedávno jsem se dostal k receptuře pro bar Tretters, obecní dom, kde vlastně dnes sedíme a děláme tento rozhovor, kde jste k Brugalu 1888 přidávala lanýžový med, višňový syrup, čokoládový bitter. To zní jako ideální drink pro tyhle ty podzimní a zimní dny. A přesně tak. A myslím si, že nejen pro tyto zimní dny. Tento koktejl se nám opravdu povedl. A my jsme dokonce měli možnost s ním i reprezentovat tady ve spolupráci s Tretters v Aténách. A máme úžasné ohlasy na tento koktejl. Opravdu všem strašně chutná. A tady to bylo přesně o tom najít ten správný balanc. Já jsem opravdu velkým milovníkem lanýže. Ale samozřejmě jsme se snažili, aby i pro někoho, kdo ještě nepronikl k tomu kouzlu lanýže, aby i pro ně ten koktejl byl zajímavý a aby si ho opravdu užili. Hmm. My jsme vlastně doteď zmiňovali především maso v souvislosti s Brugalem 1888, teď vlastně lanýže a višňový syrup, čokoládový bitter, to jsou všechno takové těžší věci. Hodí se Brugal i do svěžích letních drinků? A určitě. A vždy je to o tom samozřejmě najít ten správný balanc. A my se snažíme vždycky, když děláme i ty svěží koktejly, aby tam nebylo moc nějakých džusů, aby jsme tu chuť toho Brugalu úplně neopozadili. Ale samozřejmě dají se vymyslet krásné svěží koktejly. Teď jsme měli třeba sezónu jablek. Já nejsem člověk, co peče. Štrudlíky nechávám na babičce. Takže třeba z těch jablek jsem udělala krásný sirup se skořicí a to byl úplně úžasný základ po nějaký fizz, kde použijeme trošičku tohohle sirupu, limetku a je to opravdu krásná svěží verze koktejlu. Zní to dobře. Moc vám děkuju za rozhovor. Já moc krát děkuju. Hostem EasyChef byla Linda Rejvková. Lindo, moc vám děkuju a se vám daří. Díky vám taky. To byla další epizoda z podcastu magazínu EasyChef. Všechny epizody naleznete v našem archivu na www.vizichev.com/podcast a také ve všech podcastových aplikacích. Kontaktovat nás můžete na adrese redakce@vizichev.com. Na nový díl podcastu od nás se můžete těšit každý týden. A my se budeme těšit na vás.